Tento pořad vám přináší Squash klub Mariánské Lázně. U příležitosti výročí otevření prvního skvošového centra v Mariánských Lázních se v jeho prostorách u Antoníčkova pramene uskutečnil v sobotu 30. října v pořadí již čtvrtý ročník turnaje ve skvoši Marienbad Open 2004. První skvoš kurt v Čechách byl otevřen v květnu roku 1989 v hotelu Fórum v Praze. O 11 let později, 25. října 2000, představil Milan Kotoun široké veřejnosti první skvoš centrum v Mariánských Lázních. Je vybaveno 2 špičkovými kurty, které splňují ty nejpřísnější požadavky Světové federace skvoše. Při jeho výstavbě bylo pamatováno také na nezbytné zázemí nejen pro hráče, ale i pro jejich doprovod a diváky. Základy tohoto rychlého, dynamického sportu se datují na počátek 19. století. Tehdy totiž začali vězňové ve věznici pro dlužníky v Londýně hrát o zdi kolem sebe s raketou a míčkem novou hru. Tato hra se potom kolem roku 1820 dostala neznámo jak do britských výběrových škol. Studenti pak míček upravili a zjistili, že hra s propíchnutým míčkem, který se o zeď rozplácne, squash, je zajímavější. Světlo světa spatřila hra squash. Do letošního 4. ročníku smíšeného turnaje se přihlásilo 24 hráčů a své zastoupení mělo mezi startujícími i něžné pohlaví. 4 ženy byly rozhodnuty se mezi skleněnými stěnami postavit mužským protivníkům. Gabriela Kuglerová, Renata Poklonová a Pavla Plzáková reprezentují Mariánské Lázně v první lize družstev. Hráči byli nalosováni do pavouka, jehož systém zaručoval, že každý ze startujících odehraje minimálně 5 zápasů v základních kolech. Nejednalo se tedy o KO systém. Utkání se hrála na 2 vítězné sety do 9 bodů. Bod ve skvoši získává vždy pouze podávající hráč. Vyhraje-li strouk přijímající, jedná se o ztrátu podání bez vlivu na bodový stav a podávající se vymění. Utkání končí ve chvíli, kdy jeden z hráčů dosáhne 9 bodů v rozhodujícím setu. Přestože se na 4. ročník Marienbad Open sjeli 25. října hráči od Plzně až po Karlovy Vary, nastoupili proti sobě v posledním finálovém utkání pouze zástupci Mariánských Lázní. Do prosklené arény o rozměrech 9,75 x 6,4 metru proti sobě nastoupili Karel Luhan a Petr Klusák. Stejně jako úvodní střih o podání se i celé utkání neslo ve velmi přátelském duchu. Oba hráči se velmi dobře znají, na kurtech squash centra se potkávají několikrát za týden. Zpočátku měl navrch Karel Luhan, Petr Klusák často chyboval, ale v průběhu zápasu se obraz hry začal měnit. Zatímco se oba protagonisté posledního mače stále ještě honili za gumovým míčkem, mnozí z diváků a vyřazených hráčů se již věnovali spíše společenské stránce a především připravenému občerstvení. Finálový zápas se jako jediný hrál na 3 vítězné sety. V jeho závěru dokázal Petr Klusák svého soupeře rozhýbat a závěrečným, pro Karla Luhana možná překvapivě razantním úderem rozhodl o svém vítězství 3-1 na sety. Radost byla veliká. Tak jsem vyhrál, babi. Věcné ceny do turnaje věnovali společnosti Dominátor a HB Rent a hráčům je předal jeho pořadatel Tomáš Kugler. Mezi 24 startujícími se nestratili ani mariánskolázeňské dámy. Renata Poklonová obsadila 20. místo, Pavla Plzáková se dokázala probojovat na 17. příčku. Nejvýše se v nabitém pavouku umístila Gabriela Kuglerová. A jak to vypadalo na nejvyšších příčkách? Celkově 5. místo vybojoval Bedřich Veselý. O 1 příčku lepší byl Jan Doleček. Na pomyslný bronzový stupínek vystoupal nejstarší hráč turnaje Michal Kandráč. Pro ceny za skvělé 2. místo si přišel poražený finalista Karel Luhan. Absolutním vítězem 4. ročníku Marienbad Open se stal Petr Klusák. Česká skvošová federace registruje v současné době přes 2,5 tisíce hráčů. Rozvoji tohoto sportu chce napomoci i Squash klub Mariánské Lázně, který pořádá v sobotu 20. listopadu od 16 hodin nábor dětí ročníků 94 a 95. Tento pořad vám přináší Squash klub Mariánské Lázně. Obchodní dům s bytovým vybavením